Bez těch fin je celkem atypická zavírací líka s asymetrickou rukojetí. Tady chtěli výrobci nabídnout jednak tu líkovitou čepel, ale dostatečně širokou, tak aby se dala použít jako pracovní nůž. Tady, když dáte ty čepely, ona není úplně symetrická, když se takhle podíváme, není to úplně přesný spear point. Ještě je upravený tak, aby opravdu to řezací ostří, nebo ta část čepele byla taková příhodnější pro ty běžné práce. Navíc asymetrická rukojeť se líp drží při těch pracovních úkolech, ale zároveň má tu bodavost díky. Hřbet je samozřejmě nebroušený, nemůže být broušený u zavíráku, abyste si rozřezali nejen ruce, ale i kapsy a všechno ostatní okolo. Dělá se v nepřeberném množství barev rukojetí a taky v tomhletom buď čistě kovovým, stříbrným v úzovkách, anebo dvoutónovým provedení čepele. Ocel je použitá Sandvik. Tady celá ta délka čepele je celkem slušná, to je 3,66 palce. Na nůž, který má v zavřeném stavu 4,72, je to docela dost. Tady dobře hospodařili s rozměrama. Flipper, liner lock, bitelný, se mi líbí tloušťka toho. On to je taková kostra, která by klidně mohla níst samostatný frame lock, to se docela teďka často dělá. Že to je takový, tak člověk vlastně neví, jestli je to liner lock nebo frame lock, nebo subframe lock. No a pro milovníky dýk je to krásná možnost, jak si pořídit praktický nůž s tou bodavou a líbivou čepelí.